Ahoj, já jsem Kikina. Ahoj, já jsem Renča. A obě dvě zbožňujeme Aika Murčekyho. No a právě o tom tady toto video. Vyzkoušeli jsme jeho metodu v praxi. Jak balít holky a samozřejmě kluky. S otázkou, kolik je hodin. A v nějakém případě se nám to povedlo a v nějakém zase ne. Tak kdo je zvědavý, tak se na to podívejte. A kdo není, tak vlevo dole je tlačítko stop, takže nic vám nebrání k tomu na to kliknout. Samozřejmě o trapný komentáře nestojíme. Přesně tak. Tak jdem na to, ne? Ne, ale ono to je to jít na dlouho. A tady taková 15 tady. Myslíš, že chci vědět? Ne. Počkej, ne, že jsem tady. Hej, podívej, jak utekl. Bez tak se tě bojí. Protože ty si byl to okamžik, že jsem potkala toho nejvyššího puta na světě. A co mi řekl všechno? Jo? Jo? Mě to k tomu jako nic víc neřekneš? No, mohl bys, jako. Já máš dobrý vlak. Je, díky. Ne, jdeme Dominik. No, může jít jako pustit barák? Já teď pustit barák, prosím. Jo, je. Když poslední kolik hodin jsem polámal telefon. Aha. Tak já jsem to. Jo, takže. 17, 15, 16, 17. Půl šestý, ne. Jo, půl šestý. A víš, proč se chci vědět? Nevím. Nesleduješ internet, že ne? No, teď jsem zrovna nic normálně. Extra. Dobré. Proč nejdeš senka? Tak. No, tak jo, to je hezký počasí, co? A víš, proč se chci vědět? Nevím. To jsem nevěděla. A jo, protože jsem potkala to největšího kluka na světě. Ty jsi na to nic neřekl? Tak ti to přeju. Co chceš? Počkej, ty jsi kluka? Nebo holku, počkej. Koho jsi našla? Protože jsem potkala to největšího kluka na světě. A jo. A kde? Ty vole. Ty ne? A jo, ty vole. Já nevěděla. Co na to řekli? Proč je tam ten mobil? Všímavý kluk. No, uvidíme, jak bude všímavý Hurka. Pojďte. Jak se vám? Dobře. Ne, jo. Když nevíš, kolik hodin se polámal ten mobil. Aha, tak to mohla říct teda. To nevadí. A víš, co se chci vědět? No. Když si zaplatil okamžik, kdy jsem zazvonila prostě na toho nejlepšího borce, prostě, který ho znám, prostě, který je hezký, chytrý, všechno a zábavný. A prostě já vím, že to je takový blbý, jako že se ani neznáme a teďka ti tady toho, co říkám. Ale jako jen chci, abys to věděl, co to mě znamená a tak. Jo, tak myslím, že já vím, že to je takový blbý, ale neřekneš jí to něco. Tak a prostě bude si do toho, když máš víc, tak já nevím, to třeba mě rovnou řekne, jestli to jako nevíde, tak prostě rovnou to upí, než prostě mě zlomíš srdce a já prostě ne, jakože já jsem na tím ani nikdy tak nepřemýšlela. Jsem prostě jenom kamoška, no, vybrala jsem si jako kamoška, jo. Taky nemůžeš brát dál, tohle se jenom video. Hej, on byl úplně zmatený na konci. Chudák kluk. Tak? Ne, není chudák. No, a já jsem si ptát, no, tak hodiny, ty mám od malička, víš. Nevíš, kolik je hodin, prosím tě? Budou 3 a 4 děti. No, protože si pamatovat prostě čas, kdy jsem zazvonila toho nejlepšího, nejúžasnějšího kluka na světě. Jo? Tak tady na tohle se Renča těšila celou dobu. Jo. Jo. Nějaký vtip? Ne. Ty mi to nic neřekneš? Jsem udivený. Kdo? Kde? Já nevím, proč to jsem čekal. Tak, no jo, kdo by to byl řekl? Jsi toho fakt nevšiml?
myslím. Jak to? Ano, tak nenápadná. Ne, sestra, já myslím na to myslíš asi ty? Na to myslím. Já myslíš vážně? Nebo tak najednou. No tak to prostě, to už přemýšlela jakože díl, ale tak, víš co, tak... když mi posral ten tvůj křeček. Jo, máš dobrýho křečka. To nahrál jsem ten mobil. Můžu se tam nastavit? Ale ne moc. Můžete počítat kolik je hodin? 16:46. Tak, to je já 15. 16:10, co se na jako, abych to chci vědět? Nevíš? No. Jsem potkala to nejhezčího kluka na světě. Ty já to nic neřekneš? To mějte. Víš co, já jsem to zkusila na nevinný kluky. Ty pedofilko, že se nestydíš. Jsem to taky zkusila na nevinnýho kluka, abys jako věděla, jo? Až. Já jako mě to rozvíjí na tom mobilu, když tak. 15:35. Jo? A vy to chci vidět? Nevím. Protože chci prostě vědět... Kolik je hodin? Ne, chci si pamatovat ten čas, prostě, když jsem ti řekla, co si o tebe fakt myslím, protože... Netvář se tak na mě, prosím. Nebo... Víš, od toho lížáku už prostě pro mě to znamenáš a já prostě... Jsem si to nedokázala dokud vysvětlit, jenom že prostě ty jsi ten nejlepší, kdo ho znám, jako ty jsi vtipnej, rozumíš těm autům, ty jsi schopný CD, co jsem písnička, což poslouchám pořád prostě dokola. Stejně vyčistím dalším. Cože, jo? To bych byla ráda. A prostě, a řekneš mi k tomu něco? Nevím, tak to třeba, nevím. Jako to bych chtěla být, tak jako... Fajn holka. Děkuju. Tak jo, fajn holka. Je dobrá kamarádka. Kamarádka. Tak dobrá. A máš styl. A jakože... Prostě říkáš ne, prostě ne, nelíbíš se mi, nechci s tebou nic mít, nebo jako co? Ne, to neříkám. Ne, to neříkáš. A co teda říkáš? Říkám jako jo, mě bych s tebou chodil, kdybych neměl teďka holku. Jakou máš? Bohužel mám. Koho? 2 dny Faltinkovou Katku. Ježiši, tak za tohle bys mě vyměnil. No já nevím, no. Tak jako jsme spolu 2 dny, tak tě na to kolik, já nevím. Ale mě znáš díl. Já vím, že tě znám díl, taky stejně tak jak tebe. Ne, mě znáš díl. Tak ty S toho jsem chodila ven, s toho jsme tady chodili na DNIčko. No, to je vlastně pravda. Tak, jako co, takže, ne. Jako jo? Jako, ale teďka, Teď momentálně. Ne. Jako až na hradní šanci? Ne. Jako to druhou možnost? Ne. Tak to tak trochu přehnal, ne? Nemyslím druhou možnost. Jako druhou možnost, tak to teda myslíš? Ne, teď ne, až potom. Víš? Něco mezi. Holku, ty mě dojímáš. Ale... Tady jsi odpál, já tě nejsi. Ahoj, protože nevíš, kolik je hodin? Ne, půl čtvrté. A nejsi příště? Tak když se rozumím, už prostě chci vědět. Že prostě já od prvních chvíle jsem se zamilovala do nejhezčího kluka na světě. Jo, koho? Ty? Já? No. Jak to? Jak co, ty jsi se na to řekneš? Tam. To je dobrý, tak... To je dobrý, tak budu tady. No, Můžu řekli? jak to má? To je všechno? No. Já, co jsem si viděla na našem restílku, tak to jsem si říká, ježiši, to je tak hrozně hezky a prostě... No. Jen sama holku, jo? Yes. Dobré.
Jsi špatný. To je jenom video. Kiki, počkej, jestli to vysvětlím, Kiki na dělej. Tady 3 a 5 minut. 3 a 5 minut. Čau. Aha. A víš, proč to chci vědět? No. Protože si pamatovala prostý čas, jako vlastně, kdy jsem osudila toho nejlepšího kluka na světě. Cože? Jak cože? Tak jako, nevím, tak prostě plánujeme tu mít a tak. A to se tak prostě stává, víš, na moderátoři. Já nevím, jako pro mě, že to je strašně trapný, ale tak jako já jsem ti prostě musela říct, prostě když tady je tak, a prostě, chápeš, a tak promiň. Ne, dobře. To chceš chodit? No, tak trošičku. No, dobrý, no. A myslíš, že je to dobrý nápad? Hej, jako, mě to Filipa bylo strašně líto, víš co, ze všech kluků, co jsme říkali, tak prostě on byl takový nejlepší, no, prostě znala jsem ho nejvíc. Víte, kolik je hodin? To mám mobil. 17:00, to prostě chci vědět? Když jsem dostala ty nejhezčí kluky na světě. To vy mi řeknete? A budeš si, že jsi tak hrozně hezký. No ty jo. Ty jo, tam musí být šťastná. Ty si odpověď na to, že mi neřekneš? Tak fajn, děkuju. Hej, takový krásný sexoušek s tou červeným. Takový krásný kluk, on už má Mařko, tam musí být tak strašně šťastná s ním. No to jo, no, přesně tak. Hej, ale nechápu, že jim to není blbý tě tak odpálkovat, prostě to bylo fakt hnusný. Ahoj. Chceš ty? Jo. Počkejte. Jak to musím neříkala, že budu dělat, tak? Znáš mě? Jo? Jdete? Ujde, kdo to? Kristýna? Nevím, ale nevím, kolik to tam ne, ale Přijde. No. jo, vlastně. Tak se máš. A jsi to? Jsi to? A je náhodou kolik je? Proč to chci vidět? Protože ty si prostě pamatovat okamžik, kdy jsem domluvila toho nejlepšího kluka na světě, protože to se mi líbí, prostě chytrý, hezký. No ale jo, zábavný. A tak a prostě... Nic mi to neřekneš? No tak jestli chtějí, ale... Tak jak tomu řekl. No nevím, tak jako... Prostě řekni to radši dneska, jako jestli jako si nepamatuješ, nebo jestli jako jsi už zadaný, nebo tak jako to mě... Čau! Tak co, spočili jste na to? No. Jo? Vy spolu chodíte? no. Ach, jo, on je zadanej. A jo. Nebyl si to Tak to byl konec. A tak když si to tak vezmeš, tak Ajkova metoda je docela účinná. Hej, ale jo, že? Jo. Takhle budeme chodit pořád. Tak doufám, že se video líbilo. Tak určitě bude někdy zase další. Jo, snad jo. Doufám. Bez komentáře. Tak zase příště.